žádný den tě smrti najdou. Vítejte v roce 1983, kdy byla dokončena a uvedena do provozu nová scéna Národního divadla. Světovým rekordmanem v letech na lyžích se stal Pavel Ploc a narodila se druhá čtyřčata u nás. Kromě těchto událostí připomeneme i novou vlnu v rockové hudbě, kterou poznamenala štvavá kampaň. Pavel Ploc zavzpomíná, jaký byl jeho památný let. A já už jsem věděl zhruba po 80 metrech po tom odrazu, když se mi odevřela stráň a viděl jsem pod sebou tu dálnici, že někam za tu hranici světového rekordu můžu doletět. Část veřejnosti přijala budovu nové scény velmi kriticky. Vznikaly některé jako handlivé přezdívky. Víme o tom, že se budově říkalo pytel brambor, že se budově říkalo prošívaná bunda. Herečka Lorna Vančurová se stala popáté matkou, když na svět přivedla čtyřčata. Strašně myslím na to, aby byli zdraví. Všech pět, aby jich bylo zdrávo. A konec konců asi i s Michalem, s manželem. Ale hlavně ty děti. Je snad normální, aby hudebníci a zpěváci vystupovali na jevišti v dámských punčocháčích, aby se svlékali do půly těla, měli pomalované tváře různými barevnými pruhy, ovazovali se řetězy se zámky? Tak to se psalo v časopise Tribuna v článku Nová vlna se starým obsahem, který měl devastující vliv na tuzemskou rockovou scénu. Že by to bylo málo, a to se nedá říct, či jsou tady ty tajny, no tak povídej. Tu jezdy krásný věcí páni, a jsou všechny mé. A posílá je Olda, přítel jediný. S příchodem takzvané nové vlny vlastně se začalo rodit strašný spousty kapel. Předtím to bylo, já nevím, 50 kapel za 10 let a teď to bylo 200 kapel za půl roku nebo za pár měsíců. Hrnec za povidla, trátev na boty, pěknou levou kaloši a dva chomuty. Štucel a tři páry saní, stromky vánoční, posílá mi Olda, přítel jediný. Bylo tady letadlo, jasná páka, OK Band se objevil. Nesmím zapomenout na Pražský výběr, který byl jednou z takových těch klíčových kapel toho hudebního dění. Jo, já se mám, že jsou mé všechny tyhle dary. Jo, já se mám, že jsou mé a že je Olda přítel můj. Tehdy k vystupování bylo, aspoň těch amatérských kapel, bylo nezbytné mít zřizovatele. To byl někdo, kdo byl, nebo spíš instituce, která byla za tu kapelu zodpovědná. A pak tady byly určitý místa, kde teda se tahleta hudba hrála skoro pravidelně, ať už to byla Chmelnice nebo Opatov, to byly takový dvě základní centra, ale tu a tam se objevilo i něco na předměstí. My jsme byli v Praze asi první klub, který teda přešel na systém 30 hracích dnů v měsíci. A vlastně ta hlavní náplň byly koncerty a divadlo, především ty kapely naší generace, to znamená z té nové vlny Jasná páka, Hudba Praha, třeba jsme byli zřizovatelem Garáže jeden čas a tak dále. Českou novou vlnu, která se dost slušně rozvíjela na začátku 80. let 20. století, zásadním způsobem ovlivnil článek, který byl vydán v komunistickém týdeníku Tribuna 23. března 1983 a jmenoval se Nová vlna se starým obsahem. Podepsán pod tímto článkem byl Jan Krýzl. Předmětem toho článku možná nebyla ani tak nová vlna v tom pravém slova smyslu, ale byly to všechny jevy, o kterých si představitelé režimu mysleli, že jsou nebezpečné pro stabilitu tohoto režimu. Ryba. Všechno hezké.
víceméně všechny kapely, které tam byly zmíněny, plus ještě několik desítek dalších přišli od zřizovatele, tudíž nemohli vystupovat. Zároveň vznikly samozřejmě problémy i těm sálům, kde se to konalo. Tehdy si pamatuju, že Luboš Schmidtmajer z Chmelnice to vyřešil tím, že nechal Chmelnici rekonstruovat, takže vlastně celá ta bouře se přehnala přes ten nejpopulárnější pražský novovolný klub celkem v klidu. Pro nás to byla existenční nutnost okamžitě přestat hrát a nedat jim tu možnost, že nás zakážou. Najednou bylo v Praze v těch klubech prázdno, bylo to najednou vlastně jako to všechno bylo bez života. Jako kdyby prostě se vrátil rok 73 nebo 74. Ten článek byl zanesený samým blbostma. Takže stačilo vlastně všechny chyby a omily vymenovat. Takže na tomhle tom byl vlastně postavený ten rok na levém křídle, který jsem tehdy napsal. Celedna Týnská na příkopech, ploužím se městem po výkopech. V tůních a v jámě poraní koň. Procházka Prahou, to je výkon. Pražákům těm je tu hej, ty nikam nezabloudej. S batohem na zádech sám, na stejnu Karla se ptám. Velmi běžný nápad byl ten, že se kapely přejmenovaly, takže z Jasný páky se stala Hudba Praha. Měla i částečně nový repertoár, dvě, tři písničky, které byly nejvíc provokativní, tak ty se hrály jenom výjimečně, když se kapela zvláště rozšoupla. No a když to tak vemu, tak během dvou let to, co zatlačili do těch děr, tak zase vylezlo ven. Plzeňská a francouzská, Těšnov a Novodvorská, Petlecká, Jarov, Soudí, Žitná, Úzká a Dolní, Safra, Safra. Potal zemí na Žovíně, celá v černém nesla sépa, záda bílý od zděpěla, už a ty mě chytla za ruka. Špinavá, krásná holka, ta mě na kolena dostala, teď po mně je tak kouká. Divoká energie, zlostný vzdor, tak o vás psali jako o Jasné páce. Sedí to na vás? Divoká energie, to bych asi řekl, protože to bylo hlavně o našem tehdejším frontmanovi Dárovi Albrechtovi, který byl dost divoký a zlostný vzdor, to nevím, možná taky, mě na někoho tak působilo. Ty písničky vznikaly živelně a nebylo to nic, co bychom plánovali. My jsme nějak, ani vlastně nevím dobře jak, a nikdo z nás to netušil, jsme získali velmi, velmi rychle takovou oblibu, jako až teda se dneska říká kultovní kapela, že jo. Tak to teprve pak to začalo zajímat teda ty patřičný místa a úřady, protože to pro ně bylo nepochopitelné. Celý to vlastně vzniklo kvůli tomu, že to bylo nepochopitelné, že jim to oni nechápali, jak je to možné, že na takovouhle kapelu, na kterou vlastně neměli tak moc žádný vliv, chodí tolik lidí, že jo. Hraje a zpívá Jasná páka. Zhruba po roce jsme hráli na akci v Horní Bříze, tam si nás pozvali teda nějaký místní organizace SSM. Tam se stalo to, že jsme zahráli normální koncert a náš frontman Dáda zvlíknul do půl těla. Ale my jsme zjistili nakonec, teda posléze, že to nejenom byla akce teda z toho Svazu mládeže, ale že to byla nějaká výroční schůze a že tam přijela nějaká delegace z okresního výboru KSČ,
A ten nějaký okresní tajemník tam přišel na tu akci a zrovna teda my jsme byli v nejlepším a on to viděl, že jo. Takže se úplně zrozil prostě a řekl, tak to tady teda nebude, že jo. A hned putovala stížnost do Prahy. Na základě tohohle týhletý stížnosti z té horní břízy jsme měli takzvaně zákaz hrát mimo Prahu. No a pak vznikl článek Nová vlna se starým obsahem. Co se pak dělo? Pro nás to bylo likvidační a ku podivu ta jasná páka jako vůbec si myslím a měli jsme i ten pocit všichni, že to není žádná politická kapela. Jo. V podstatě stejný omyl jako teda Plastici několik let před náma. Budeme si hrát a budeme si hrát, co budeme chtít a kašlem na politiku. Že ona nás ta politika dohnala, že samozřejmě. Měli jste půl roku pauzu a pak se vynořila Hudba Praha. No my jsme zjistili, že ten název je ztracený. Prostě, jo. Že pod tím názvem nemůžeme dál fungovat. Nezávisle vůbec na tom článku v Tribuně jsme se začali proměňovat. Ta páka už, jo. Z toho vznikla Hudba Praha a na rozdíl od Jasné páky já považuji Hudbu Praha už za politickou kapelu teda. Byť se tam neříkalo nic naplno. Potkal jsem na Žofíně, celá v černé nesla se jak pár. Zelena bílý vod stěměla, už a ty mě chytla za rukáv. Špinavá. Tak tohle jsou vůbec první pokusy našeho nejzkušenějšího reprezentanta ve skocích na lyžích. Na amatérskou osmičku je natočil jeho otec. Na super minimůstku za domem tak začaly vzestupy i pády Pavla Ploce. Když se 19. března 1983 tehdejší harachovský rodák Pavel Ploc odrazil z tamního mamutího můstku, už za letu tušil, že má šanci překonat tehdejší světový rekord. No a povedlo se. Na tabuli se objevilo číslo 181. Původní rekord padl o 1 metr. Když někdo stráví své dětství u řeky, je pravděpodobné, že z něho bude dobrý plavec. Pokud se někdo narodí třeba v blízkosti prachovských skal, určitě ho už od mládí lákají jejich vrcholky. Když se narodíte v Harachově, určitě prožijete dětství na sněhu a na lyžích. Ale toto městečko má ještě jednu zvláštnost – skokanské můstky. Byly a jsou nehybnou výzvou všem harachovským klukům. Poprvé jsem tady byl, když už se ten mamutí můstek začal stavět, a to bylo někdy v 77. roce. A já jsem věděl, že už tady bude v 83. mistrovství světa. Spočítal jsem si, že mě bude 18 let, že už bych tady mohl reprezentovat a chodil jsem sem každou sobotu běhat, ještě když to tady chlapi stavěli. Harachováci začali být strašně nadšení. Všichni chodili pomáhat. Nejdřív chodili koukat, co se přetváří, a potom začali pomáhat. Už od ledna, protože tenkrát to byla doba, že nebyly žádný sněhový děla, nebyly žádný ratraky, všechno se upravovali ručně, na lyžích a ručně, lopatou. Nový areál harachovských můstků hostil v březnu účastníky 7. mistrovství světa v letech na lyžích. A po několika rozpočitých sezónách tento šampionát opět ozdobili i výkony našich skokanů. Především harachovského rodáka, teprve 18-letého Pavla Ploce. Největší favorit byl Nikkanen, potom byl Rakušan Kogler, to byli Rakušani, a Bulau, to byl Kanaďan. Měli jsme radost, že teda harachovák Pavel Ploc je mezi touto skupinou. Už se mu začalo dařit teda v tréninku, tak jsme říkali, no,
tak on má naději a on byl stižádostivej. To byl stižádostivej kluk. Já jsem chtěl prostě získat medaily tady na domácí půdě a chtěl jsem, tajně jsem snil o tom světovém rekordu. Tenkrát se lítalo 3 dny, takže ten trénink byl už ve čtvrtek, v pátek byl první závod, v sobotu druhý, v neděli třetí. No a v pátek jsem skončil, myslím, tuším na 7. místě až, ale nebyl tam tak velký bodový odstup a už jsem si začínal víc věřit a v sobotu, si přesně pamatuju, bylo 11 hodin a 18 minut, kdy reportér v televizi hlásil, že do deště a mlhy se rozjel harachovský rodák Pavel Ploc. Už jste to slyšeli, dnes v 11 hodin a 18 minut se do deště a mlhy rozjel 18-letý harachovský rodák Pavel Ploc a na jeho led v prvním kole se teď podívejte sami. Pavel se rozjel, teď jsme všichni drželi palce, teď letěl a najednou zkoukal, měřiči zvedli ruku a já říkám, rekord, světový rekord je. Diváci nás vyhecovali a tím, jak jsem byl nahecovaný, prostě ten skok mi vyšel úplně bezvadně, byly i dobrý podmínky a já už jsem věděl zhruba po 80 metrech po tom odrazu, když se mi otevřela stráň a viděl jsem pod sebou tu dálnici, že někam za tu hranici světové rekordu můžu doletět. Takže to byl nekonečný let pro mě, i když ten let trval v uvozovkách jenom 8 vteřin. A pak teda to ticho, a když se rozsvítilo na tabuli, celý stadion mlčel, a když se rozsvítilo na tabuli 181 metrů, tak byl tady obrovský hukot a já jsem vyskočil s lyžem a snad metr nad zem, jo. To, kolik ve mně bylo energie, takže to si pamatuju jako dneska, když už to je 30 let. Tenkrát jsme začali všichni brečet, úplně vlastně se přerušil trochu závod, protože to byla událost, světový rekord, když uděláš a ještě v místě, a ještě místní rodák, tak to bylo senzační. Tenkrát to zlato bral reprezentant tehdejší NDR Klaus Ostwald a mě to bylo hrozně líto, sice ta stříbrná medaile byla moje první velká medaile mistrovství světa, ale já jsem tomu Ostwaldovi strašně záviděl ten vysoký pohár, to byl 90 cm pohár, křišťál broušený, co tady chlapi, naši mistři skláři vybrousili a tajně si přáli, že ho právě převezmu já, no bohužel. Téměř 100 let rozdávalo Národní divadlo dojetí, radost i povzbuzení svému obecenstvu v dobách šťastných i zlých. Čas se naplnil. Unikátné umělecké pamiatky nevyhnutně potřebovaly opravu. Preto se rozhodla vláda Československé socialistické republiky urobiť k stému výročiu Národného divadla jeho velkorysou rekonstrukci. Ke stému výročí si Národní divadlo nadělilo nejenom rozsáhlou rekonstrukci, ale především novou budovu. V Proluce mezi Zlatou kapličkou a Voršilským klášterem vyrostla jedna z nejdiskutovanějších pražských staveb – Nová scéna. Spolu s rekonstrukcí vnitřní bylo třeba citlivě a účelně vyřešit i výstavbu nových objektů tak, aby nenarušili dominantu historické budovy a vytvořili s ní esteticky působivý architektonický komplex. Byl to požadavek velmi náročný a nákladný, ve světě ojedinělý, vybudovat jedno z nejkrásnějších a nejmodernějších divadel v Evropě. Slavnostní otevření bylo 20. listopadu 1983. A to, co všechno tomu předcházelo, to je poměrně velký drama. První pokus o nějakou soutěž byl ve 30. letech. Potom byly dvě velké soutěže. Ta jedna byla na přelomu roku 58 a 59. A ta druhá soutěž byla v letech 61 a 62. A teprve až potom tato druhá soutěž měla svého výherce. To spektrum návrhů bylo nesmírně pestré. Například v té soutěži z 58. byl jeden mrakodrap, který tady čněl nad všemi okolními budovami. Byla tam kopie historické budovy Národního divadla, která byla pouze postavená vlastně jakoby napříč nebo 90 stupňů. A až teprve potom návrh Bohuslava Fuchse z této soutěže vzešel jako vítězný. Velice nečekaným momentem bylo to, kdy pan architekt Fuchs umřel a realizací toho jeho návrhu byl pověřený architekt Pavel Kupka. A ten vytvořil to, co dneska můžeme vidět. Vlastně pozůstatek jeho práce jsou dvě budovy a potom už jenom následovalo dobudování původního plánu architektem Karlem Pragerem. Když jsme začali zkoušet
Strakonického dudáka, byli jsme možnostmi jeviště překvapeni. Tady má herec k hraní skutečný prostor a k divákům může mít velice blízko. Počítalo se opravdu, že to bude divadlo neskutečných možností. Proto také tady se otevíralo instalací Strakonického dudáka, což byl strašný průšvih vlastně, že přímý přenos České televize. Karel Prager naplánoval ten sál jako víceúčelový, kde mu se mohlo hrát jako kukátko, jako aréna, jako pole aréna, která vlastně tam zůstala. Ten Strakonický dudák byl plánován do arény. A vlastně ta aréna se tam musela uměle vytvořit na jevišti, ta její zadní část. Vlastně to nefungovalo a herci Národního divadla neměli zkušenost s hraním v takovém prostoru, že by byli uprostřed diváků. Nefungovalo zvukové nahrávací zařízení, světla nedosvítila, kam by měla dosvítit a tak dále. Co je takovým velkým znamením tehdejší doby, když se nová scéna stavěla, je právě použití kamene zeleného kubánského hadovce. Ten byl věnovaný tehdejšímu Československu nebo tehdejší vládě Kubou. Je, se říká o tom, že je to kubánský mramor, tak se tomu lidově přezdívá a to je prostě jedna z nejvýraznějších takových reminiscencí tehdejší doby. Fasádní plášť je řešený jako architektonicko-sochárské dílo. Na jeho vzniku se podílel pracovní tým od výtvarníků cez konstruktérů až po sklárov Huti a soustružníků Foriem. Celý objekt má působit jako monumentální skleněný kryštál. To je skleněné tvarovky, které vidíme na jevištní části, což je dá se říct přirovnat k tomu, že to je více než polovina budovy. Tak tam jsou architektem vlastně nejvýznamnější skláři Stanislav Lebenský a Jaroslava Brichtová. A už jen to, že dostali skláři možnost takto moc se podílet na architektuře a že bylo tak, v takto velké množství použito sklo v architektuře, to na tu dobu bylo velice neobvyklé. Narození trojčat nebo dokonce čtyřčat nebývá u nás každodenní událostí. Naopak, za posledních 30 let se čtyřčata narodila pouze 10krát. Předposlední čtveřice dětí přišla u nás na svět v roce 1979. No a ta poslední? Je úterý 25. ledna. Jsme na první porodnické klinice, jejímž přednostou je profesor Ladislav Papež v Apolinářské ulici v Praze 2. Když šla na podzim roku 1982 paní Lorna Vančurová na vyšetření ultrazvukem, netušila, že o několik měsíců později se jí narodí hned 4 děti najednou. Čtyřčata přišla na svět 25. ledna 1983, právě tady v nemocnici u Apolináře. Jako první přišla na svět jediná holčička. A pak přišli tři kluci jako buci. Byla to každopádně velká rarita, protože první čtyřčata se narodila v roce 1956. Tehdy se vlastně nevědělo vůbec, že budou, na to se přišlo až u porodu. Když jsme dneska přijeli, tak už jsme viděli, že vám přišli gratulovat také jiní. Jak to je v létě? Jezdí se lidi dívat na čtyřčata? Tak v létě jsme byli hodně navštěvovaný. I z nájezdy, které jezdili do Kutné hory, na památky se dívat, tak se zastavili. A se podívat na naše čtyřčata. V tom lednu 83 to byla čtyřčata Vančurova. Paní Vančurová byla sledovaná tady vlastně v porodnici u Apolináře a v 15. týdnu při ultrazvuku zjistili, že těch dětí bude víc a že budou tedy 4. Když jsem se tu novinu dozvěděla poprvé, tak zaprvé jsem se ocitla v děsném šoku, začala jsem se třást a slzeta ani přesně nedokážu říct proč, akorát jsem měla takový pocit, že se stalo něco hrozně tragického, něco hrozně smutného a že teď já půl roku budu čekat, jak celá ta tragédie bude pokračovat, protože jsem vůbec nedoufala, ani v žádném případě jsem nevěřila, že to všechno může dopadnout dobře. Od té doby se pak lékaři snažili, aby se těhotenství udrželo co nejdéle, protože to nebylo až tak jednoduché. Paní Vančurová měla doma už 6letého synka, takže si umíme všichni představit, že nějak polehávat doma nemohla. Ale bylo to úplně neuvěřitelné, že se podařilo ty čtyřčata donosit až do 36. týdne a všechny ty děti byly zdravé, což bylo úplně fantastické. Žiju na planetě šťastný, na planetě štěstí, mám obrovskou radost. Jsme všichni pohromadě, víte, já jsem taky půl roku vlastně byla mimo domov. A žila jsem v takovém skleněném, ve skleníkovém prostředí vlastně.
Takže já se teď učím zase normálně se adaptovat na rodinný život a ještě za těchto těch úplně nových okolností. A zatím se mně to strašně líbí. Sice nespím skoro vůbec, ale je to náramně krásný. Nejspíš budu trošku zblázněna. Co vám chybí? Ježíš, to je takových dílčích problémů přes celý den. Já vím, že teď můj největší problém je třeba sehnat mandl elektrický, protože dlouho do noci každý den žehlíme ty kvanta dupaček a všeho a my nemůžeme sehnat mandl. Dostali nějaké dary, pokud já vím, tak měli asi do 10 let, je sponzorovala obuvnická firma botičkama. Kaučuk Kralupy jim dával každý rok asi 9 000 korun do 4 let věku dětí. Moc hezký na tom je to, že vlastně nám to dali téměř soukromně, bez gest, bez sdělovacích prostředků a ještě se nás ptali, jestli by nám to nevadilo. Měli dvě zdravotní sestry, které pomáhaly mamince s péčí o děti, ale ta média to podávala tak, že dostali strašně moc věcí a jak jsou bohatí a všichni si mysleli, jak jsou za vodou. Ono to tak vůbec nebylo. Všichni se na nás usmívají, ale pak se zase na druhou stranu dozvíme, že vlastně si všichni myslí, kdo ví, co my jsme získali tím, že máme 4 děti, tak kromě toho jsme museli přijít asi k obrovskému majetku. Jak my jsme vlastně rafinovaní. A že já vlastně nemám co na práci, protože já tady mám přece ty sestry. To mám bezvadný, která matka to má. Takhle od známých se dozvídáme, že už existuje vlastně takový úsloví, který používají lidi, kteří nemůžou něčeho dosáhnout, jako pořiď si 4 čata. Na to musí být 4 čata, aby člověk toto a toto získal. Jak jste prožívali rok 1983 vy? Napište nám na stránky retromanie.cz. Za týden se uvidíme v roce 1984, kdy Tesla vyrobila první československý Walkman. Laureátem Nobelovy ceny se stal Jaroslav Seifert a premiéru měli slavnosti Sněženek. Tak se na vás těším, mějte se hezky a na viděnou.